Rutnovská plavkyně Aneta Pichancová už 2 roky patří mezi českou seniorskou špičku. Vrchol její letošní podzimní sezóny však měl přijít na mistrovství republiky dorostu v Trutnově. Její poslední dorostenecké závody, domácí prostředí trutnovské 25 a velké očekávání vytvořili pro 18-letou reprezentantku zajímavý náboj šampionátu. Já si myslím, že připravená jsem dobře. Snad bych řekla, že životně dobře. Včera, předevčírem na tréninku, ty úseky, co jsme plavali, tak byly opravdu tak rychlý, jako jsem nikdy v životě neplavala. Jedu s jasným cílem a to, co nejvíc medailí. Jsem doma, je to domácí publikum, bude tady taková osobnější, větší atmosféra, než kdekoliv jinde by byla v republice, což udělá samozřejmě taky svoje. 6 individuálních startů zdvojnásobené rozplavbami a 2 štafety byl program, který čekal Anetu Pechancovou během 3denního mistrovství. V pátek se trutnovská sprinterka představila na nejkratších tratích. A ty ona umí. Byly z toho 2 zlaté medaile. Na 50 metrů motýlek a krau v nejlepších časech sezóny. V sobotu vítězná jízda Anety Pechancové pokračovala. Na 100 motýlek si o 13 setin vytvořila osobní rekord. A pak přišel závod, na který se nejvíc těšila. 100 polohovky. Polohový závod je kombinací 4 plaveckých stylů. Postupně se vystřídají motýlek, znak, prsa a kraul. Motýl a znak, ty byly rozjetý v nejlepším letošním čase. Vlastně 50 na mezičase byl vlastně nejlepší čas sezóny. Nevím, jestli i jakoby osobák, to si nejsem jistá, rozhodně nejlepší letošní čas. Domácí plavkyně zvládla první polovinu závodu v čase 28.89. Na polohovku však nastoupila jen pár minut po vítězství v motýlku a tak byla otázka, zda nasazené tempo vydrží. Ve druhé části své nejoblíbenější disciplíny se Aneta Pechancová přetahovala o prvenství s Alžbětou Řehořkovou. Prsa byly maličko slabší a ten král, ten byl potom motýlu takovej už hodně tuhej, bolavej a ještě k tomu jsem na Alžbětu Řehořkovou, která byla druhá, neviděla. Takže to bylo takový, že jsem vůbec nevěděla, jestli jsem první nebo to, takže to bylo takový doplavání jenom, ale jako dobrý. V infarktové koncovce soupeřku z pražských Bohemians nakonec porazila. O 1/100 sekundy. Po 2 dnech mistrovství se studentka jazykového gymnázia mohla chlubit 100% úspěšností. 4 starty, 4 tituly. A přestože v neděli už ve sbírání zlatých kovů nepokračovala, neboť 2x skončila 2. na kraulové a znakařské stovce, pohled na její medailovou sbírku byl úchvatný. Chtěla jsem 5 zlatých, 1 stříbrnou, nakonec z toho jsou 4 zlatý, 2 stříbrný. Maličko mě zklamal 100 kraul, sice nejlepší čas sezóny, ale přála jsem si tam tu zlatou. Řekla bych, že to bylo taky dobrý, takže globálně určitě spokojenost s těmahle závodama, poslední dorost a myslím si, že dopad. V podstatě nejlíp, jak mohl. Za takovými výsledky jsou však i 1000 naplavených kilometrů ročně a spousta odříkání na úkor volného času. Drží mě u toho úspěch, to ranní vstávání v 5 hodin ráno a skákání do vody v 6. Asi by to nebylo zrovna ono a přizpůsobuju tomu v podstatě celý svůj dosavadní život. Takže kdyby ten úspěch tam nebyl, tak asi u toho takovou dobu nevydržím.